vám vyprávět příběh, který se začal psát před 100 lety. Je to příběh slivovice, jedné pálenice a 5 generací. Tak se na to všechno pojďte podívat. Vezmu vás zpátky do října roku 1922, kdy se na okraji tehdejšího Zlína rozhodl František Navrátil založit a postavit svoji vlastní pálenici. František, který se narodil v roce 1871, měl hospodářství, včetně dobytka, polí a hlavně trnkových sadů, protože trnky patří k tomuto kraji jako žádné jiné ovoce. Přes zimu práce nebylo, půda byla zmrzlá, dřevo naštípané, ovoce sklizené a tak 51letý František přemýšlel, co s dlouhými zimními večery. Napadla ho stavba pálenice a zdá se, že to byla dobrá volba. V pondělí 20. října 1922 si podal žádost u Rady města Zlína a v pátek 25. října 1922 mu bylo vyhověno, stavba povolena a ve stejný den dostal živnostenský list na pálení slivovice po živnostensku. No a tím pádem začal pálit nejen sám pro sebe, ale také pro ostatní sedláky, sousedy a lidí z okolí Zlína. František měl s manželkou Filoménou 8 dětí. Z nich syn Raimund se věnoval zemědělství a jako jediný začal s otcem v roce 1922 pálit. 4 roky po založení pálenice, tedy v roce 1926, umírá zakladatel František a veškeré pálení i chod hospodářství přebírá právě syn Raimund. Hospodářství s pálenicí rozvíjel velmi úspěšně až do roku 1939, kdy začala druhá světová válka. Meine Arbeit für richtig Geld. Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe. Válka je vždy smutné období, ale jedna veselá zpráva přišla. V tomto roce se mu narodil jediný syn Raimund. V pálenici se v zásadě nic nezměnilo. Pálilo se nepřetržitě až do konce války. Raimund vzpomínal, že za ním do pálenice jezdili němečtí vojáci pro slivovicu, kterou mu ale vždycky zaplatili. Za to, když bylo osvobození a šli tudy Rusové, tak ti teda neplatili. Po válce začaly lepší časy, ale ne na dlouho. Přichází 48. rok a k moci se derou komunisté. Soudruzi, soudružky, právě se vracím na radu. Pro Navrátilovu rodinu vše vyvrcholilo v roce 1951, kdy jim byla pálenice i z pozemky znárodněna. Jediná varianta, na kterou soudruzi přistoupili, bylo to, že Navrátilovi budou zaměstnanci státu ve vlastní pálenici. Navrátilovi komunisty právem rádi neměli. 68. rok a vpád ruských vojsk do Československa to jenom podtrhl. Vážení posluchači, zůstaňte u svých přijímačů. Včera, dne 20. srpna 1968, překročila vojska Sovětského svazu státní hranice Československé socialistické republiky. V pálenici se ale nic nezměnilo, pálilo se dál. V 82. roce začíná jako 4. generace pálit Raimundův syn Radek. Po 40 letech se to konečně prolomilo a přišla sametová revoluce. Raimund ani Radek nemohli na náměstí ve Zlíně zvonit klíčema, protože v listopadu byla sezona v plném proudu a lidé chtěli mít vypáleno, i když se zrovna měnil režim. Po sametové revoluci v roce 1991 si pálenici museli Navrátilovi koupit zpátky za zůstatkovou hodnotu. Když jim pálenici v 51. roce sebrali, tak jim samozřejmě nikdo nedal ani korunu. Nová doba už je konečně veselější a pálenice je po 40 letech konečně zase jenom jejich, tak jako předtím. Je potřeba říct,
že se Radkovi narodili dva synové, Adam a David. Snad ani nedoufal, že by s ním jednou mohli pálit oba dva. Od roku 1922 až do současnosti vypálilo 5 generací navrátilů kvas tisícům pěstitelů, a to z okolí i z jiných koutů republiky. Tito pěstitelé se k ním vracejí i po několika desítkách let zase každý rok pálit. Já tady u navrátilů pálím už 59 let. Pálím tady 39 let. Já tady pálím 36 let. V pálenici u Navrátila pálím už 26 let. Pěstitelské pálení pálíme od roku 1922 až do dnes, takže už 100 let pálíme pěstitelům, kteří si k nám jezdí vypálit svůj vlastní kvas a odvezou si svou vlastní slivovici. Pálíme lidem z okolí Zlína i z celé republiky. Pamatuju si ještě, když byla doba, že přiváželi kvas koňmo formani do pálenice. A rádi tady pálíme, protože to tradiční pálenice, kde se tady pálí dřevem. Na zápis na pálení zde stávala i 200metrová fronta. Tím, že jsem z Moravy a ze Zlína, tak v Praze každý po mně loudil slivovici. Tak jsem řekl, víte co, začneme pálit si sami. Sehnal jsem kvas a začali jsme jezdit do Zlína pražská partička. A ta tradice začala v roce 1996. Tady pálenici se vystřídali 4 generace při mojem pálení za ten věk. Slivovice je pro náš kraj typická a lidi to miluje. Po 94 letech zkušenosti s pěstitelským pálením jsme se rozhodli dát na trh naši vlastní značku slivovice. V 51. roce nám byly sady sebrány komunisty. Trnky bereme od místních sadařů, ty nejlepší. Tradici ohledně topení dřeva jsme chtěli zachovat, takže poprvní oheň tady byl ze dřeva a poslední bude taky. Když už u nás v pálenici zapalíme pod kotlem oheň, musíme si mu věnovat. Oheň nejde jednoduše vypnout, ani od něho nemůžete odejít. Máme velkou výhodu, že máme vlastní studny. Voda z těchto studní se dá použít jak ke chlazení při výrobě slivovice, tak k ředění hotové slivovice. Všechnu práci zastaneme ve 3 lidech. Naše pálenice možná vypadá jinak, než byste čekali. Je 100 let stará. U nás v pálenici nenajdeš žádný počítač. Řídíme se rukama, děláme to prostě po svém. Za ty roky už to máme cít. Naše pálenice je přes dvůr našeho rodného domu, takže jsme se jimi narodili do pálenice. Stejně jako 4 generace před náma. A i když jsme se v pálenici narodili, tak nás náš otec musel všechno naučit. Tak jak to naučil můj otec mě. Naši slivovicu máme na trhu už 6 let. Chtěli jsme, aby byla hlavně v restauracích, barech a hospodářích. Ani by nás nenapadlo, že to bude zrovna těchto. U nás v lokálu Bílé Kuželky doporučujeme jedině Navrátilovou slivovici. U nás ve Fieldu máme všechno prvotřídní a vybíráme jenom ty prémiové kvalitní kusy. A to nemluvím jenom o mase, o surovinách, o zelenině, ale i taky co se týče nápojů. Když mluvím o nápojích, taky myslím i digestivy. A tady mám tuhletu bombicu, Navrátilovou slivovicu,
která nám všem jednoduše chutná a proto ji máme vlastně na našem nápojovém lístku. Kupujte ji, protože je opravdu skvělá. Vybírali jsme do Ladegu slivovici a vybrali jsme tuhle. Tak po 2 kohoutů pijeme pivo a navratilou slivovici. Skvělý pán. Tyhle, to je nejjemnější slivovice, co jsem v životě pil. Vybírali jsme na střídačku slivovici a vybrali jsme tuto. Už to, já teď nevím, jestli mám mluvit jako navrátil nebo ne, toto. Ale chtěl bych říct, že tady u nás u Matěje máme navrátilou slivovici a je fakt dobrá. Myslím si, že se za ní vůbec ty kluci nemusí stydět. No a až jednou pojedu do Zlejna, tak si taky na tu navrátilici přijedu podívat. Ale je fakt skvělá. U nás u Pinkasu my doporučujeme jenom navrátil. Ale to nejsou všechny. Je jich mnohem víc. Hurník Šopa, hospoda Ostrava. Armáda Rakovice. Vybík z Rokludej. Město Vladovíci. Východňů na Setíně. Lískru. Na zdraví. Na naší etiketě jsou obrázky, které jsou spojeny s procesem pálení, jako jsou například trnky, koš, kotel, bečka, strom. Letos ale naše pálenice slaví 100 let. Ke 100. výročí naší pálenice jsme se rozhodli vytvořit výjimečnou etiketu, která je poctou všem 5 generacím, které u nás pálili slivovicu. Od zakladatele, prapradědy Františka Navrátila, až po nás 2 s bráchou. Tato láhev bude jenom tento rok a už se nikdy nebude opakovat. A kdybych si mohl do budoucna něco přát, tak bych chtěl, aby to po nás převzali další generace. Tak to jsou Navrátilovi. Ti, co nám pálí slivovicu 100 let.